Krásný večer, vážení přátelé, a pojďme na nějaký stručný přehled zpráv. Slovenská republika bude od 1. ledna roku 2023 do 31.3.2023 zastropovávat ceny energií pro společnosti. Ten návrh, který tam je schválený, tak je 199 eur v maximální výši za megawatt hodinu u elektrické energie a 99 eur u megawatt hodiny plynu. To je, myslím si, docela dobrá cesta, jak pomoci firmám v konkurenceschopnosti, ale je to slabý odvar proti druhé zprávě, a to, že Bundestag ve Spolkové republice Německo schválil speciální fond na pomoc v příštích měsících a letech, a ta částka je 200 miliard eur. Ano, slyšíte správně, je to přes 5 bilionů korun, to znamená, je to 2,5krát státní rozpočet zhruba České republiky. Neskutečné číslo, a musí se natisknout ty peníze. Mě by zajímalo, jak to chtějí krýt hrubými domácími produkty, nebo na čem se to zakládá. A naprosto správně je negativně kritizuje Francie, protože říká, no tak my se tady domluvíme na nějakém společném postupu a vy nám do toho opět hodíte vidle. Já se Německu na druhé straně vůbec nedivím, protože Německo má největší ekonomiku a nejvíc peněz odezdává do společného strožoku v rámci Evropské unie a evropských peněz, ale na druhé straně, jestli toto má být pomoc proti inflaci, tak tedy nevím. Osobně se domnívám, že to spíše roztočí spirálu té inflace. To je jako u nás, když se počítají ta čísla a baví se vlastně celý rok o rozpočtu, který byl provizorní, a navyšuje se ten schodkový rozpočet v České republice, tak se tam počítá se 100 miliardami, které budou právě z windfall taxu, to znamená daně z větru, jak se tady o tom bavíme prakticky každý den, a ještě k tomu není schválený zákon. Jo? Takže pan Stanjura tady hovoří o 100 miliardách, které jsou ale někde ve vzduchu, ve větru, protože není k tomu schválený zákon. Takže i kdyby Piráti stokrát chtěli zdaňovat v tomto roce, tak to legislativně není možné a nemůže se to stihnout. Stejně tak jako pomoc, která tam je pro podnikatele ve výši zhruba 30 miliard korun, tak tu nejsou schopni vyčerpat do konce tady toho roku. Takže to je opět takové plácání do vody. Vážení přátelé, já vám přeji, abyste měli krásný zbytek večera. Moc vám všem děkuji za zprávy, telefonáty, e-maily, za vaši podporu. Moc si toho vážím. A zítra ve 12 hodin se těšíme s Vaškem na Svobodný signál. Mějte se krásně, přátelé.